Historie zanechala na Tišnovsku více jak desítku hradů. Čas k ním však nebyl milosrdný a většinu z nich téměř srovnal se zemí. Jen málo jich přežilo do dnešní doby díky přestavbě a z některých sídel nezbylo dokonce vůbec nic. Ve většině případů však jejich někdejší slávu připomínají zříceniny na skalních ostrožinách, zarostlé hradní příkopy a hromady kamení ze zborcených hradeb. Pojďme se nyní spolu vrátit časem a projít se jedním z nich. Stojíme v říční nivě říčky Bobrůvky, kouzelného Skryjského údolí a díváme se tady přes tu louku na výběžek Ostrožny, na které stojí hrad Košíkov. Není to nijak velká zřícenina, ale je docela půvabná. A odsud by se mohlo zdát, že to byl majestátní hrad, který hlídal nějakou cestu velice rozeklaným romantickým údolím, tak jak se to v literatuře čas od času objevuje. Když se podíváte do mapy, tak má tato teorie svoje opodstatnění. Hrady se od Tišnova táhnou údolím jako korálky na šňůrce až ke Strážku a najdete jich na tomto 20-kilometrovém úseku zhruba desítku. Začínají Tišnovskou Čepičkou, přes hrad Loučky, Újez, Trysov, náš Košíkov, Víckov až k Mitrovu. V poměrně klidných dobách 14. století se stávalo, že náročný reprezentační život Pernštejnů je donutil, aby čas od času zastavili anebo prodali drobná panství na okraji svého velkého domínia. A k mání byli také zbohatlí měšťané, ale také drobní rytíři, kteří se jako kupci objevili a samozřejmě a byli majitelé dvou, tří vesnic a samozřejmě si chtěli taky pro sebe postavit nějaké skromnější sídlo. Jedním z takových hradů, který vznikl někdy kolem roku 1360, je hrad Košíkov. Takže půjdeme se podívat, jak to tam dneska vypadá. Ještě než se vydáme vzhůru k hradu, porozhlédneme se trochu po tomto údolí, které je od Skryjí stále relativně široké a najdeme zde spoustu stavení, včetně dnes již nefunkčního a necitelně přestavěného mlýna. V místech pod hradem stávala také osada Nevěřín, která však zanikla někdy v polovině 15. století. Přešli jsme mostek a stojíme na soutoku říčky Bobrůvky a Potůčku. Vidíme údolí, kde by měla vést nějaká obchodní cesta, ale není to možné. Přesto, že kolem Bobrůvky stojí několik drobných hradů, které by mohly napovídat, že se jednalo o obchodní cestu, ale kdo to projde jako turista, tak zjistí, že to vůbec není schůdné a určitě tudy žádná obchodní cesta nevedla. Protože hrad je před námi a my se vypravíme přímo na kopec. Kdo chce hrad Košíkov bezpečně najít bez bloudění, měl by se vydat touto cestou údolím, kudy vede červená turistická značka. Ta sice k hradu neodbočuje, ale těsně před mostkem přes Potůček se vydáte k velkému stavení a odtud vyšlapanou cestičkou pořád nahoru až přímo k hradu. Není to nic jednoduchého, máme před sebou strmý kopec a je co dělat, aby se tam člověk po dešti vyšplhal. Cesta ze spodu má hlavně tu výhodu, že zříceninu vidíte a jdete přímo k ní. Najít v keřích a dubinách zarostlé torzo z druhé strany od Drahonína není vůbec jednoduché, i když se necháte vést GPS navigátorem. Cesty se zde různě větví a hrad z této strany zakrývají stromy a keře a tak ho nevidíte, i když stojíte přímo před ním. Navíc byl v některých mapách chybně zakreslen. Docela záměrně jsme vystoupali po úbočí prudké Ostrožny, aby bylo vidět,
že tudy přístup ke hradu nikdy nevedl. Hrad máme před sebou, i když se to zatím takto nejeví. Nebylo to nic moc velikého, ale jednalo se o docela dobře opevněné menší panské sídlo. Půjdeme dál. Ochranu hradu poskytoval samozřejmě i tento prudký svah vymletý divokou Bobrůvkou, která ho spolu s Drahonínským potokem Hadůvkou a maličkým bezjmenným potučkem z druhé strany vymodelovala do skalního ostrohu. Ten byl přístupný pouze ze severu. Procházíme možná ve směru cesty, která vedla k hradu a obcházela jej ze severu. Před námi v tom šáší, v té dubině, nebo co to je, je hradní val, ale není úplně jisté, jestli ta původní přístupová cesta nevedla tady po úbočí, kde jsou snad už dneska velice nepatrné stopy uvozu. Půjdeme kousek dál na hranu svahu. Tato cesta pravděpodobně spojovala hrad s jeho hospodářským zázemím, které zřejmě tvořil dvůr, dnes známý jako Madrónův statek, a také i samotná obec Drahonín. Z Drahonína dokonce vede ke Košíkovu zelená turistická značka. Tu však dělal nějaký místní nadšenec bez spolupráce s klubem turistů. Proto není ani zanesena v mapách a nikdo ji neudržuje. V současnosti ze značení zůstalo jen pár zbytků a nedá se podle něj orientovat. Stojíme zhruba v této poloze. Přišli jsme nejdříve z úbočí prudkým stoupákem nahoru do sedélka. Obešli jsme to lesem a někde tady mohla být ta správná přístupová cesta ke hradu. Pod sebou vidíme zbytek opevnění a tento val už patřil mezi bráněné úseky hradu. Já nejsem historik, já jsem kreslíř, takže vám ukážu zhruba obrázek, který možná ukazuje podobu středověké stavby. Stojíme v tomto místě, nad sebou máme bráněný val, který byl obkroužil vlastně ze severu nebo severozápadu celé hradní jádro. Tady je systém prvního valu pod námi a zhruba z místa, kde stojíme, se vstupovalo přes hradní příkop do malého předhradí. A teprve odsud dalším pravděpodobně můstkem s buď spadacím mostem, anebo s odnímatelnou tou zadní částí se vstupovalo do zhruba čtvercového hradního nádvoří. Jádru dominovala velká mohutná obytná věž a v čele proti tomu nebezpečnému úbočí stála pravděpodobně štítová mohutná hradba a řekneme si potom, k čemu asi sloužila tahle ta bašta, která byla pravděpodobně z té hradby vysunuta. Chtěl bych říci, že na lokalitě nebyl prováděn výraznější, významnější a rozsáhlejší archeologický výzkum, takže řada věcí, které tady vidíte nakresleny, jsou spíš z oblasti, řekněme, dedukcí anebo hrubých představ o tom, jak ten hrad skutečně vypadal, ale je to krásný kousek. Jeho krásu však už můžeme obdivovat jen na těchto obrazových rekonstrukcích. Kromě zarostlých valů, příkopů a nepatrných zbytků zdí toho do dnešní doby více nezůstalo. Podobně a mnohdy i hůře jsou na tom prakticky všechna opevněná sídla kolem Bobrůvky, která se však podle dnešního názvosloví uvádí jako Loučka. Pojďme ale zpět do Strání nad touto říčkou, které místní říkají stále Bobrůvka. Tak a nyní vstoupíme do předhradí. Samozřejmě ten příkop byl daleko hlubší, je to díky erozi, protože hrad je už kolem roku 1480 psán jako opuštěný. A když to dobře spočítáme, tak to skoro neuměl spočítat. Celou tu dobu se to tady sesouvalo, zanášelo. Zubu času významně pomohli také místní lidé, pro které se opuštěný hrad stal zdrojem stavebního materiálu.
Naštěstí byl hrad dost daleko od civilizace, než aby ho pohltila okolní zástavba. A dostali jsme se do míst prvního předhradí. To je tahle ta partie. Kdyby to dobře vyšlo, tak někde v této poloze je hospodářský objekt a jak vidíte, pro to hospodářské zázemí tady opravdu není příliš mnoho místa. Možná pro koně. Sloužil tento poslední vál, ale kolik se tady toho mohlo vejít? To hospodářské zázemí tak malého hradu představovala skutečně spíše kolonizační vesnice Drahonín a její sedláci, kteří to všechno živili a tady bydleli hradní páni, kteří se občas živili i loupežemi a přepadáváním. Mám tady někde poznamenaného Mikuláše Člubka, který se jako majitel hradu 1429 až 30 a ještě předtím vyskytuje v jihlavských hrdelních knihách. Takže byl to asi pěkný ptáček. Jméno Mikuláše Člubka bylo uvedeno i v materiálech popisující historii jiného Košíkova. Stejně jako hrad se jmenuje i malá obec u Velké Býteše. Její dřívější název Koškov vychází z osobního jména Košek. Jméno Mikuláše Člubka se zde však mohlo objevit záměnou názvu obce a hradu, protože v jiných pramenech se nevyskytuje. Bližší souvislosti mezi vesnicí a 16 kilometrů vzdáleným hradem zatím nevyplynuly. Oba byly pouze kdysi po nějaký čas v majetku Pernštejnu. To byla ale většina okolních obcí. Tady máme poslední příkop, tentokrát už vylámaný ve skále, který odděloval hradní jádro, které je před námi, od toho hospodářského předhradí. Tady někde se stáčela přístupová cesta a rampou ukončenou možná padacím můstkem je možné vstoupit do hradního nádvoří. Nám se to nepodaří, my to budeme muset obejít. Než se dostaneme přes hromady suti na nádvoří, můžeme se podívat, co říkají o Košíkovu staré mapy. Nejstarší vyobrazení Košíkova se podařilo nalézt na Millerově mapě Moravy z roku 1716. Košíkov je na ní vyznačen jako jediný ze všech zřícenin v okolí. Jeho značka však zůstala bez popisku. V katastrální mapě z roku 1827 je hrad uváděn jako Burg Drahonín. První vojenské mapování ho nezachytilo, ale v druhém mapování ze stejného období jako katastr je označen ruíne Košíkov. Nemusíte mi věřit, ale stojíme na hradním nádvoří. Na této straně stála zmiňovaná štítová zeď a před námi vidíte rozvaliny hranolové stavby obytného paláce. Byla to tříprostorová, pravděpodobně minimálně dvoupodlažní stavba, ve které se bydlelo a ještě fungovala jako poslední místo obrany. Když půjdeme na opačnou stranu nádvoří, tak budeme moci nahlédnout do čelního příkopu. Tam se ještě objevíme. A tady probíhala hradba, která byla navázána na tu hranolovou věž obytného paláce. Podíváme se, co z něj zbylo. Z našeho dosavadního putování hradním areálem je zřejmé, že toho příliš nezbylo. A podobně tomu je i v případě písemných pramenů. O hradu Košíkovu existuje minimum písemných zpráv a pověst se vypátrat nepodařilo žádnou. Zatímco o nedaleké Trenkově Rokli koluje spousta legend, o hradu si toho místní lidé moc nevyprávějí. Žádný poklad ani bílá paní se zde nenachází. Snad jen vyprávění o tajné únikové chodbě, která podle drahonínských pamětníků měla vést k Madronově statku, a taky ony legendy o kupecké cestě údolím. Možná se hrad nestačil během své krátké existence zapsat do místních pověstí. Využíván byl totiž něco málo přes 100 let. S borcenou zdí vstupujeme na plochu
pravděpodobně přízemí toho obytného paláce tábořili táborníci, ale je vidět jedna stopa příčné zdi, další příčná zeď a ta poslední se zřejmě zřítila po tomto strmém svahu. Tady se ten hrad už ani nepotřeboval bránit, protože máme pod sebou prakticky kolmé skalisko a krásný výhled do údolí. Kdybych měl ukázat obrázek, tak stojíme na konci tady tohoto paláce. Byl o poznání vyšší a mohlo to být docela příjemné bydlení. Do takových věžových paláců se většinou vstupovalo nějakou lávkou z ochozu hradby, protože panstvo muselo vyběhnout v případě nebezpečí rychle na ochoz, aby mohlo hrad bránit. Do nádvoří, kde jsme byli, se příliš mnoho hospodářských stavení nevešlo, takže ten hradní pán musel vzít zavděk velice skromným podhradím, předhradím a celou plochou příkopu. I když hradní palác dávno nedominuje zdejší krajině, je z místa, kde stával, nádherný výhled do údolí. Někdy se dokonce traduje, že hrady nad Bobrůvkou museli na sebe vidět a dávat si znamení v případě ohrožení. Kvůli členitosti celého údolí však z Košíkova neuvidíte ani na Víckov vpravo a ani na Hrádek u Skryjí. Vracíme se stejnou cestou, jako jsme přišli. Tady je vyústění hlavního hradního příkopu, takže toto je ten poslední hradní příkop a my jsme zhruba zde. Tady je taková zvláštnost, a sice skalisko, které bylo při lámání toho hlavního okružního příkopu vynecháno. Dost těžko se to kreslí, protože sami vidíte, že nevidíme nic. Takže se dá pouze předpokládat, že ta štítová hradba byla nějakým způsobem ukončena baštou. A nebylo by se co divit, tato bašta by velice dobře kontrolovala to předhradí, které bylo jenom velice chabým způsobem opevněno a fungovala by i jako kontrola toho hlavního valu, který obtáčí hrad. Takže my budeme pokračovat hradním příkopem kolem toho skaliska, o kterém jsem hovořil. Nad náma asi byla střelecká bašta, protože se nacházíme už v polovině 15. století. Už to nebyly jenom samostřílí, byly to hákovnice a menší dělostřelecké kusy. Místo, kde tato bašta mohla stát, připomíná kus skály, kterou jakoby stavitelé zapomněli z hradního příkopu vylámat. Protože, jak už bylo řečeno, na Košíkovu nebyl dosud proveden důkladnější podpovrchový archeologický průzkum a tak rekonstrukce vzhledu vychází z toho, co je vidět na povrchu. Podobně se můžeme dohadovat i o tom, jakými zbraněmi hradní posádka disponovala. Větší děla měly k dispozici většinou města a já nevím, kolik krav stál jeden výstřel. Je to psáno, učenci to znají, to číslo. To znamená, že nikdo se neobtěžoval s přitažením velkého těžkého kusu k dobývání tak malého hrádku, ale popravdě řečeno, přestože je důkladně opevněný, nejedná se o nic mimořádně fortifikačně hodnotného. Teď se musíme prodrat hradním příkopem zarosteným. Zatímco na sklonku léta, když jsme se s Pavlem Šimečkem prodírali křovinami, byl celý areál zahalen do zeleného příkrovu vegetace, ilustrační záběry naše televize natáčela na začátku listopadu, kdy přeci jen hrad prokoukl. Přede mnou je čelo té zmiňované štítové hradby a tady je nároží, od kterého šla další hradba až k obytnému paláci. A budeme se stupovat dál obloukem mohutného hradního příkopu.
Hradní příkop má proměnlivou šířku 8 až 14 metrů a spolu s valem chránil hrad i na severozápadní a jihovýchodní boční straně. Už stojím na dně oblouku hradního příkopu, někde v těchto místech. Nade mnou jsou vidět zbytky zdiva toho věžového paláce a po stranách ještě zbytky té připojovací hradby a půjdeme dál až na konec toho příkopu. Všimněte si, že zbytky kamení tou erozí se sesuly dolů a nemáme představu, jak skutečně byl ten příkop hluboký. Z této severozápadní strany je pohled na zříceninu zřejmě nejhezčí. Pouze na tomto svahu zvedajícím se z příkopu jsou vidět ještě zbytky původního zdiva. Vegetace, které se na kameni příliš nedaří, je na této straně prořídlá a hrad ze spodu působí opravdu nedobytně. Jsme už téměř na konci toho hradního příkopu a tady bych chtěl upozornit na takovou drobnost, která souvisí s opevněním četných hradů. Vidíte tady tu zeď kladenou na sucho, které se říká učelně kontreskarpa. To znamená, že při budování toho vnějšího oblouku valového opevnění byla vyzděna, přeskládána takováto zeď a pak byl navršen z toho výkopku předsunutý vál a upraven terén tak, aby ten svah byl prakticky nepřístupný. Podíváme se ještě nakonec, jak a jestli byl tento vál připojen k hradu. Stojím na konci valu a pode mnou jsou ještě zbytky té na sucho kladené kamenné kontreskarpy. A když se podíváme sem, vlastně na jih, tak vidíme prakticky nepřístupný svah s kamením a se skalami kolmo spadajícími. To znamená, na uzavření tohoto předního valu stačila obyčejná palisáda. Bez archeologického průzkumu to ovšem nelze prokázat. A nyní se budeme vracet po tomto valu zhruba do míst, kde ten okružní vál, ta kontreskarpa se pomaločku vytrácí, navazuje na ten vál hlavní. Ani hluboký příkop, obrané valy a kamenné zdi však hrad neubránili před skázou. Konec jeho příběhu je ale stejně nejasný jako začátek. Ještě v roce 1437 žaloval Jan Vojna mladší z Litavy Jana z Pernštejna za neplnění dohod o prodeji Drahonína a Košíkova. Vojnové v té době vlastnili několik okolních vsí a jako centrum tohoto malého celku se někdy uvádí právě Drahonín. Po vymření rodu je koncem 15. století hrad uváděn už jako pustý. Když se zpracovávala kresebná rekonstrukce tohoto hradu, tak jsme se bavili s panem docentem Plačkem o tom, jaký smysl měla tato dělová bašta, byla-li to dělová bašta, tedy to rozšíření valu, a je pravda, že odsud to mohlo kontrolovat přístup ke hradu střelbou. Velice zvláštní je ale tady ta prohlubeň, která odděluje hlavní vál, čelní vál, od té bašty, na které stojíme. Hradní příkop nám zde probíhá dál a podezřelými pachateli toho projmutí jsou místní obyvatelé. Něco k zániku hradu. Samozřejmě hrad, když po té, co se stal zříceninou a opuštěným, tak byl vždycky velice vítaným zdrojem stavebního kamene. A vždycky a v řadě případů prostě sedláci nejlépe v zimě se saněma přijeli a rozebírali hradní stavbu. Já se domnívám, že tohleto projmutí je právě výsledek snahy, aby s tím kamenem, který získali z paláce a z čelní hradby, se dostali rychle na lesní cestu. Ale současní obyvatelé nejsou v podezření. Já se domnívám, že tento proces proběhl někdy před 200-300 lety. Před námi máme hlavní vál a můžeme si zopakovat, co o tom hradu víme. Takže
jádro hradu Košíkova mělo velkou hranolovou tříprostorovou obytnou stavbu, věžový obytný palác, který byl buď z této nebo z této strany přístupný až v patře z ochozu hradby. V čele hradu stála štítová zeď, pravděpodobně doplněná baštou, která kontrolovala přístup do hradu a velice skromné hospodářské předhradí. Aby to fungovalo v 15. století, bylo nutné obkroužit hradní jádro a předhradí valem, který byl nejdůležitější tady v té čelní poloze. Možná, že zde vypadal trošku jinak. Měl pravděpodobně poprsní nějakou roubenou konstrukci, za kterou se skrývali střelci z kuší a hákovnic, který bránili přístup ke hradu. Čelní strana toho valu je už dneska rozesutá tak, že ten svah je velice nevýrazný, ale určitě ta konstrukce nahoře musela být dostatečně masivní tak, aby bránila ten přímé postřelování toho hradu s tím, že také tato štítová zeď sehrávala roli při ochraně nádvoří. Tento vál je na opačné straně velice jednoduchou konstrukcí připojený ke konci ostrožny, který je skalnatý a nepřístupný. Za zapamatování stojí dochovalé zbytky kontreskarpy, což je zeď na sucho kladená, která stabilizovala ze strany hradního příkopu ten předsunutý val. Není vyloučeno, že pokračovala po celé délce, zachovala se pouze zhruba v tomto rozsahu a byla zničena rozebráním v době, kdy se rozebíral celý hrad, jeho zdivo na stavební materiál. Tento smutný konec dalšího z hradu na Tišnovsku by mohl být tečkou za naší dnešní výpravou. Pojďme se však ještě podívat na hospodářské zázemí tohoto malého sídla. Nad údolím, sevřeným příkrými srázy a sužovaným divokými vodami Bobrůvky začíná zcela jiný ráz krajiny, která se doširoka otvírá se všemi svými polnostmi, pastvinami a malými vesničkami, rozesetými po obou stranách. Stojíme u Madronova statku na cestě ke Košíkovu po hřebínku. Před námi je asi kilometr a půl pěší cesty ke Košíkovu a díváme se, jak vypadalo zázemí takového menšího šlechtického sídla. Já tady mám nápovědu, já jsem si vypsal a zapsal do turistické mapy vročení obcí v okolí. Samozřejmě Košíkovu patřil Drahonín, který je poprvé zmiňován v roce 1237. Košíkov byl zřejmě postaven až někdy kolem roku 1360, ale máme tady ještě Olší, které je velice staré, 1284, Rakové, 1235 a Klokočí, rovněž 1235. Takže tato zemědělská krajina sloužila těm drobným panstvíčkům, kolem kterých byly hrady Košíkov a na opačném z břehu Bobrůvky Víckov. Na stejném byl ve Skryjském údolí velice malý hrádek, z kterého se nezachovalo téměř nic, a sice hrádek ve Skryjích, ten je psaný k roku 1368, a na opačném břehu nad ním hrad Rysov, které se váže Tišnovská Nová Ves, která je poprvé zmiňována v roce 1350. Zdá se tedy, že na sever od Bobrůvky, to je tato oblast, je v podstatě velice staré kolonizované území a všechny ty obce, nebo většina z nich, byla založena do poloviny nebo kolem poloviny 13. století. O 100 let později se ta sídelní soustava zahustila a tahle ta oblast byla velice intenzivně zemědělsky využívána. Lesy, pokud to dohlédneme, byly vlastně jenom kolem kaňonu říčky Bobrůvky a na těch
výstupech skálních nad touto řekou byly v rozmezí necelých 5 kilometrů 1, 2, 3, 4 hrady. Na ty se ale vypravíme zase někdy jindy. A nemusíme zůstat jen u říčky Bobrůvky, protože v okolí Tišnova je v lesích ukryto ještě mnoho podobných svědků dávných časů.